Koľkokrát za život zažijete noc, na ktorú sa nedá zabudnúť? Začátek tradice brněnského stavitelství se začal psát v roce 1928, kdy byl vybudován unikátní pavilon A. Brzy se stal místem kulturního a společenského života jihomoravské metropole. A právě tady tradice opět ožívá. Staňte se součástí začátku něčeho velkého. Prožijte noc, na kterou se nezapomíná celý život. Jedna taká bude 1. februára, teda února, v Brnenskom výstavišti v pavilóne A. A toto je pozvánka na najprestížnejšiu akciu začiatka roka 2014. My tam budeme tiež, dúfam, že aj vy. Teší sa na vás kapela No Name.